Pane Kozle, položili jste základ dnešního vítězství rychlou reakcí na vyrovnávací branku Plzně. Jo, tak to bylo určitě hrozně důležitý, protože my jsme dali vedoucí branku a brzo jsme inkasovali, ještě tak lacino si myslím, ale reakce byla výborná a tím, že jsme odskočili na 2-1, pak i na 3-1, tak to bylo důležitý strašně moc. Je to velká úleva možná nejenom pro ně, ale hlavně i pro vás. Luka Kolenovič dnes konečně gól a rovnou dva. Já jsem za ně rád, protože myslím si, že už minule na Slávii hrál výborně a bohužel tam ty šance neproměnil a přitom je neřešil úplně špatně. A říkal jsem, že už to dlouho trvá nebude, že tomu věřím a jsem rád, že se to dneska vyplnilo. Střídání Galiho bylo připraveno ještě předtím, než došlo ke kontaktu s Moskerou, nebo ne? Bylo. Nehrál úplně dobře, on to má teď trošku těžší s Dumbim, protože má ramadán, takže to její stravování není úplně optimální a navíc měl 3 žluté karty, nechtěli jsme o něj přijít i do příštího zápasu, ale bohužel tohle se nepovedlo. Stáhli jste taky Lubomíra Tuptu, podepsala se na tom ta množství neproměněných šancí z prvního poločasu? Tak nejenom to, on má 3 karty a chtěli jsme, aby byl na příští zápas. Navíc byl na repre vlastně, kde 10 dní pořádně netrénoval, ale já si myslím, že on potřebuje hlavně trošku dobít baterky. Překvapila vás délka nastavení, vy jste s tím nevypadal úplně v pořádku. No, tak přiznám se, že 10 jsem fakt nečekal. Řeší se převedení vlastně na nového majitele, je to pro vás téma, řeší se to třeba nějak v kabině a co to pro vás vlastně znamená? Já si myslím, že pro nás v kabině to asi téma není, samozřejmě ty informace člověk vnímá, ale my se musíme soustředit vlastně na trénování, na výkony, zápasech a na to, aby jsme uhráli výsledky.